U takového tatínka a zároveň moderátora v jednom místním rádiu. A je to vlastně takový hrozně milý chlapík, který se stará o svého syna, který se nesmírně snaží tomu tatínkovi, když je možnost, sehnat nějakou jako kamarádku. Já tam hraju Davida, který má tátu, ale nemá mámu a já mu hledám novou. Moje role se jmenuje Nela, je to holka, která neskutečně touží po lásce, ale nevěří, že už existuje. A je to nejlepší kamarádka Nelly, která má právě docela jako trable v lásce a řeší to podstatně docela vlastně jako hluboce, zatímco tam je Sylvie, se s tím životem tak moc nepáře. Já hraju roli Karin, což je taková hádavá ženská, nespokojená ve svém manželství, jako velmi nespokojená. Ještě tohle, Štěpánku. Jirka Langmajer hraje mýho partnera a máme tam jako, podle mě teda moc zábavně napsaný hádky. To mě potkává během toho vlastně, kdy nedělá Santu Klauze, tak potkává ženy a je na ně hodnej. Hraju Tondu, je to takový kluk, který je takový grázlík, třeba polívá chodníky, dělá z toho ledovku, nebo krade někomu telefon. Já tam hraju holčičku z dětského domova, která se jmenuje Tereska. Dcera nás předčasně opustila, takže od té doby jsou oni dva sami a řízením osudu potkáme malou holčičku. Já tu hrám Markétu, ženu, která navonok působí poměrně sebajisto a sebavedomo, ale je to žena, která si so sebou nesie vlastně obrovskou bolest. Hraju postavu, která se jmenuje Petra, je těhotná a vznikne tam na chvilku trošku taková otázka vlastně, ne ani s kým to ona ví, ale je tam taková zamotávka kolem prarodičů. Kdo jsou vlastně ti praví prarodiče? Na chvilku se to trošku zamotá. Děda. Babička. Tady děťátka. Matku Tomáše. Hraje Eva. A já jsem Kristián, to je tatínek toho Tomáše a manžel Evy. Aha, a kdo je váš syn? No kdo asi tatínek toho děťátka přece, no? Hraju Tomáše, což je ředitel ty agentury na ty vánoční probce, jak kdyby. A moje rodiče jsou Jaroslav Dušek a Eva Holubová, což jsou lidi, kterých si hrozně vážím a známe se už roky tak nějak jako. Já asi rodím. Nečum a dělej něco. Co mám dělat? Já. Auto. Auto? Přestaň blbnout. Thank you.